rodičů si, já vás vidím možná. Dneska tady máme dost GTA 5, lidičky, jo, opět GTA 5. Tady právo přísné GTA 5, a se ještě teda zapojím slučátka. Pokužím. OK, lidičky, já můžem začít. Dnešní díle bych chtěl vidět na Mount. Dobře, vydržte chvíli. Dnešním dílem jsem chtěl jet na Mount, čili jet s naší fakír dodávkou, lidi. Vy co si pamatujete na fakír dodávku, tak budete asi jako brutál stálej fanoušek. Protože pokud si pamatujete, jak jsme ji hledali, tak jste fakt nějaký ultimátové, jako, protože fakír dodávku jsem hledal asi před dvouma lety. To video už teď snad ani není na YouTube. Takže jako fakír dodávka, lidi, to byla naše legenda. Každopádně my se spavneme někam semka. O ne! Bych sem pak i dodávku. Ne, teď jsem Michael, že jo? Ježi, já jsem v vůli. A co je to Franklin? Nemůžu být nějaký normální Franklin, lidi. O, tenhle třeba to nevadí. Tak. Jsou zelený, ne? Jo. Teleport marker dáme, lidi. S aktivem cheaty, takže chvíli vydržte, já to zrychlím. OK, a začínáme, lidi. Každopádně, lidičky, dneska večer kolem za hodinu přichází kabrka Nice Boy Vega 5 fan, takže se máte na co těšit, nebo vy ne, no jo, v podstatě jo, vy. A máte se na co těšit, lidi. Hlavně budu používat jako webku tak na natáčení. Budu natáčet ve Full HD 60fps ta webka. Takže si myslím, že se máte na co těšit. Těšte se, lidičky. Možná na to natáčení by bylo vhodná snížit grafika, ono v některých chvílích je 60fps a v některých je 20, že jo? Že by to možná bylo hodný někdy snížit. Testní challenge bude to, jestli vyjedeme s fakí dodávku na Mount Chili. Je to teda trochu potuněná fakí dodávka. S jinýma kolama, ta původní, pokud si domnívám dobře, jak měla terénní kola. Já vám ji teda ještě tak ukážu, protože vypadala jak takhle. Fakí dodávka byla docela dobrá dodávka. Ale mě měla terénní gumy, takže na Montreal se s ní dalo vědět tak nic, jenomže tato stav má takový ty vyšší třídu. Takže je to docela brutus. A když se pak spadne takhle dolů, tak už nemáte moc velký šanci na výjezd. Sami vidíte, že teď jdu po cestě. Takže už to neotočím, tu fakt dodávku. Couvej, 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 ne, zase předu. Jo, vidíte, že sotva jede ta fakí dodávka. Možná jsem tam ty trénink měl dát. Jo, vidíte, jak jedu, lidi. Minulý jsem říkal, pokud chcete vědět, tak toho jeepa musíte to ničit do terénu. Ale ta fakí dodávka fakt do terénu není. Dnešní chvíli to jde docela rychle, lidi. Tak si to teda zakřiknout jako minule s tím jeepem, no co říkám lidi, a jenom dolů. Stuj, stuj, stuj. A jdu dál. To nejde, jakmile jste na boku lidi, tak končíte. Mně přijde, já to s tou fakt dodávkou prostě nevyjedu, podle mě. Všem teda to kolo, lidi, jak hravu. Podle mě teda fakt dodávka asi 4x4 nebude, bych tak šacoval. No jo, lidi jako táhne celkem, no. Z tohoto bych se pomalečku chtěl udělat série, jako jak vidíme mou chili. Dneska teda nebudem pašerákovat, to se radši zahrou myslit, dneska nemám chuť na pašeráky. Prosím vás, minulém díle mě nebylo moc dobře slyšet, teď to máte tady z kamery. Ten zvuk. Ale chtěl bych vám oficiálně oznámit, že... Vypadám! Ah.
Jo, jedu. Lidi, tak víte, co nás čeká? Sirem dolů a jdem do tuningu. Já jsem tady žrebel, že já nestížím. A bohužel nám zkází nic jiného, než naši fucky dodávku přetunit. Přetunit, to je dobrý název. Naše fucky dodávka jde na přetuning. Hej, ten kámoš je opravdu. A když se jdu doleva, tak fakt musím platit. Jo, to je jiný tuning, ježiš, ne, nic lidi, prostě nás tohle co tam neřek. Lidi, já s tebou tam terénky. Mám tam rajdry. Teď se teda přeteleportuju tam, kde jsme startovali. A dám se dát ještě jednou lidi. Máme tam terénní gumy na té fakí dodávce. Takhle vypadala nějak ta původní fakí dodávka teda. Pokud si dobře pamatuju, já nevím, jestli měla teda terénky. Mám takové myslím, že měla terénní gumy. Jeď, fucky dodávko! Podle mě má náhody na přední lidi, zkusíme to. Ale 4x4 teda rozhodně není. Ne, tady není co zkoušet. Cuhání vždycky zabere, jako no, podle mě má náhody na přední. Možná to 4x4 bude, no. To by takhle nevypálila nahoru, to fakt dodávka jako. Musím se pevně držet cesty lidi, aby jsem vjel nahoru. Uvidíme, jestli to tam vyjedeme lidi. S trochu potuněnou fakt dodávkou jinak. Zkusili jsme jí dát spíš do terénního tuningu, ona má teda snížený podvozek, mám takový dojem. Ani se to nepamatuju, tam to neměl, mám takový pocit. No každopádně tady tato fakt dodávka je kapku jiná, protože jsem si nepamatoval pak přesně, jak jsem tam tu tunil. Když jsem ji neměl točenou, jak ji tuním, potom když jsme umřeli, tak jsem našel jinou dodávku. Lidi, tady jsme končili. A tady asi končíme i teď. A teď jdem. Ne, lidi, já to prostě nevytáhnu nahoru. Jeď, fuck your dodávko. Stůj. Ne, lidi, já si nevříknu nahoru. Jeď, fuck your dodávko. Mám speed boost, to vždy není možný. Teď mi to nevytáhneme nahoru. Zkusíme to tamhle tudy, no, ale pochybuju. No tak tady tudy, ne! No tak lidé jsme hajzli, dobře jsme spadli někam úplně do háje, kam jsem nechtěl. Jdi mi hrozně hravem, to ty gumy to nedávají. Ne, lidi to se nejde nahoru. Rozkoukneme se, kde bychom jeli. Zkusíme to dáme potom žveti. Takhle mě jsme spadnout. Tak to musím rozjet, teď jsem tam vyjel. Jsem na žveti lidi. Tady potom žvetu to zkusíme. Jeď fakt je dodávko. Ne, lidi, fuck you. A jeď fakt je dodávko. Ne, lidi, to nevěřím. Musíme to tam až na ten žbet.
No dobře, to stačí, ty vole, ne, lidi zase padá vrlu. My nejsme na Moučili a zdaleka lidi. Na to se nás dovedlo nejdál. To před, musíme to prostě zkoušet lidi, když to nejde podobně jak krepozlem. Tady je moc velký drift. Ti vole, já se končím. Fakt ti dodávku uděláme slovu. Teď to přijet hlavně. Lidi, vypadá to slibně teď. Vypadá to slibně, lidi. Já ji trochu pustím. Lidi, musíme to vědět. Ale tady, tady potom žvětu to zkusíme, lidi. Jo, tenhle žvět vypadá slibně, lidi. Je něco nejvíš. Jí tohle klapne, to cítím, tady, tady je i taková oplácený, to jako tam na tom prvním chvětě, jak jsme zkoušeli. Tam jak jsme jeli s tím jeepem. Jo, tady to vypadá slibně, to vyjedeme. Jako schválně, pište mi pravdu lidi, mě je to jedno, škodíte si vy akorát, já to ne, mě to je jedno. Mě to je jedno, napište mi schválně, kdo to vyjel po té původní cestě s tím, jak jsme jeli s tím jeepem. To video teda asi ještě nevyšlo. Ty vole. Jo, uvedlo se to. No a to je přátím o ten kámen, no, to je skvělý. Stůj! Ne, Franklin, ne! Takže teď se bagnem na to, mi chcete říct, jo. Jo, jasně, proč si nezapopovat? Proč si nezapopovat, lidi? Jestli hledáte dveře, vole, tak si stoupněte na dveře. 2000 years later. Asi se teda nemusím bavit, ale bude to stříhat. No tady jsme končili lidi. Podle mě teda, já si to nepamatuju jako jo. Ale vydoufejme jo. Hele lidi, blížíme se. Tohle to vypadá slibně, má to teda není úplně cesta. Mají to ten žbet, jako to byl ten původní, akorát tam to bylo trochu prudší. Tady jsme končili. No. Tady jsme končili. Dvakrát. Jo, už jim mám pod kontrolou lidi. Přijde mi schválně, můžete sedět. Bo takhle, na konci vám pustím ten záznam. Ne! Fakt jde dávka, já jsem se měla jen tak velice tam, šla jen tak. Tady taky. Takže páně lidi, každou chvíli mám na můj člit. Já to teda nechci tak říkávat. Zatracení policajti, který mi zabavili moji fakt dodávku, co to, že tam jen takhle žila. A já jsem se otočil na chvíli, chtěl jsem si spavnout traktora a mi jen tak zmizela. Policajti tam samozřejmě nebyli. My změnili rádio lidi. Nějaký bullshit rádio Medio Port Park z mýho non-stop rádia top. Lidi, my to možná dojedeme, to by se docela čumilo, ale... Obávám se, je to fakt jednodávka tahle ten ovo, musí koupit zase nevěry, ale ty tady táhne docela dobře, když jsme to už rozjeli. Já mám času dost, nevím jak vy, ale já...
Teď sorry, že už nemluvím, ale já jsem se jako je, vole, spíš se soustředil na tu hru, jako jo. No jako s fakí dodávkou zkuste se tohle tohle munčilet, no možná s natáčením nám to půjde trochu líp, bez natáčení. Hlavně nesmíte jet legál cestou, jo, musíte nějakou normálkou. No tam nevědem. Nebo záleží, kdy nás to tady povede, no. Ne, já těch se nevědu. Takže oficiálně na moučilet se asi dostanem. Jo! Tak tam už hodně nejdu lidi. Co bych tamhle pašeráka. A jdu to vidět lidi. Jdu na launch a dneska tam prostě budu. Jak se pak teleportuju na střechu, jenom aby jsem si získal view s tím, kde jsem na launch liat. Nej, na sestrandu. Na což si třeba budu udělat miniaturu, ale hrstě proč ne, jako. Ne, proč, aby jsem si nahnal views, jako to si myslím, že by bylo lepší miniatura pro nahnání hvězdy, že jsem si to postavil nahoru na ten mount Chiliad. A je to možná hodno takhle, aj. Jsem tady oficiálně prohlašuju, že fakt dodávka se dá dostat nahoru na Mount Chiliad. Ježi, počkejte, vydržte. Takhle jí tady nemůžu dávat na miniaturu. Naši fakt dodávku lidi. Jsem jistou fakt dodávkou, no já z něj nebudu vystupovat, lidi už si mám své zkušenosti. Teď udělám takový dostatek lidi. Já tam teda dojedu na tu střechu. OK lidi. Tohle se dám na Instagram lidi, vydržte. Že i s dodávkou, fakt i dodávkou se dá dostat na Mount Chiliad. To mi tady jedna jedno zmizela. Okay. Lidi, teď se nastane čítel, jsme tam lost out, ne, jo, aha, no, tak nic. Tak, lidi, fakt i dodávku zasloužíš si tady ctít svůj pokrok a to tak, že tady budeš mít krásný výhled do konce života na střeše Mount Chiliad. Jo lidi, to zase jsem udělal. Tak, vystoupíme z naší fakir dodávky. Fakir dodávko. Kladím se ti na kole na fakir dodávko. Ne, to nebylo v plánu pro boha mrtvýho živýho. Buk, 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 buk.
Tohle bylo samozřejmě v plánu, jak nám ta fakir dodávka zmizela před očima. Samozřejmě tam bylo spoustu policajtů, jak jste si možná povšimli, ani. To nevadí. Nepřeju si počkat. A už je brzy, sice to je hezký. Co to je? Sebraný šrot. Lidi, skáču! Zvedal svůj panák! Všechny vlastní na všechny ptáky. Najdal si sem tu. Bude to krásný doplachtění, připlachtíme to na druhou stranu lidi a ideálně. Schválně asi challenge lidi. Schválně, doplachtíme to až do Los Santos. Tímto stylem asi ne lidi. A potřebuji to, že druhou stranu proplachtit, víte. Zkusím vás tam přeplatit to jezero, lidi. A to tady zrychlím, lidi. Žijeme momentálně. Absolutně už jste říkal svět, cože? Je to továrna. Počkat lidi. Zase ji označím, kam jsme, cože? Takže já se to teda tady označím, jakože jsem si pamatoval tu zatáčku, mi to chytil ten checkpoint. Nějaký hotový z toho lidi. Lidi, počkat. Jeden se kouknu, kde je ta továrna, což mě teda docela zajímalo, kam jsem chtěl doletět. Já jsem teda viděl, jak ji přelítáváme, jo. To vedáme to rozhodně. Když čekujte to, nedržíme zerní, držím jenom myš. Pustej jsem, co? Jo, to byla tato lidi. Vlodil jsme ho pěkný kus dál. Skvělo Los Santos. Možná mi z toho věřilo, že jsem měl nějaký super cheat. OK, lidi, každopádně vyskakuju. Trochu mi to žahlo. Kde je ta helikoptéra? Tak jenom připadla, ne, lidi, víte proč, že mám že tady cheaty na nesmrtelost aut. Tak to je dobrá. Když jste se mě ptali, jestli to mám i v online, ty cheaty, tak jo, mám. Ne, já se prdel nemám žádný cheat online. No to bude žádný online nemám. No to bude žádné online, nemám jsem chtěla říct, protože mám kreklou verzi, takže to není online. Ne, to není ta dodávka. Ta jiná, ta se nedá tuním právě.
DRM do... Ježiši, 44 minuty, jo, tyhle ne. Ne, já to trefím Franklinovi. Nepotřebuji žádný bod. Tady já to mám naježdění, co jsme jezdili závody s kámošem na Moučili. Ty, já jsem blbě odbočil. Ne, ne, já jsem prdl, neodbočil. Tady to prostě takhle projedu. Jo, tady to je legal síček. V pohodě lidi, nestrachujte se, jsem tady dobře. Ne, tak to neklaplo. Dneska jsem to nepřeskočil hold, no. Nic se neděje, mám takový neblý ponětí. Takže to tady nějak nedramatizujte to dramatizování. Tady teď jenom dojedu k Franklinovi domů nějakou radnou cestou. A to tak jakože říkám, odhadnu to, kudy se jede. Dokonce jsem to teď zobrazoval na mapě už vidím. What's your fucking problem, vole? Já ti mám takový what's your fucking problem. What's your fucking problem, vole? What's your fucking problem? Bače, fakat problém, ještě nějaký problém. Zafakovanej, no tak vidíš. Zar. Jo, lidi, to je ten problém, to mi minule taky blblo. Že nemůžu, můžu do baráku. Do baráku jo, ale do garáže nemůžu za Franklina, protože mám to. Lidi, počkejte, já se jdu vyspat. Zajímavý moment. To je dobrý, než takhle napadlo vás nejvíc, že můžete zajít na motorce do baráku. Takhle já v realitě budu parkovat lidi. Kdybyste nám nevěděli, kam máte parkovat motorku, když máte plnou garáž. Tady v té oblekárně takový pěkný místečko na lavičce. Mně se tam podařilo, když jsem dneska stantoval najít na tu lavičku. Jo, jako jde to jo lidi. Musíte se to chvilku snažit. My to tady teda pro jistotu necháváme, kdyby na náhodou chtěla spadnout z té lavičky, to jsou náš, že by to měl malé. A jdem si vložit naši skvělou hru, kterou jsme dneska udělali, samozřejmě jsme udělali dneska skvělé mise, jsme udělali, všechno jsme udělali. 50 minut jsme vyjížděli s fakt dodávku nahoru. Protože to bylo vložení, ano. Okay, ale jsme si chytili připravili na rozloučení, takže jestli se vám dalo like, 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 jestli se vám dalo like